Víš, co se může stát, když je někdo lakomý? Ne? Tak ti to teď povím v pohádce o kohoutkovi a slepičce. Na malém dvorečku u chaloupky na kraji vesnice žili spolu kohoutek a slepička. Jednoho letního dne, kdy sluníčko krásně hřálo a všechno kolem vonilo, řekl kohoutek. Slepičko, co kdybychom si vyšli do lesa do obory podívat se, jestli tam nenajdeme nějaká ta dobrá semínka, co padají z těch vysokých stromů. To je dobrý nápad, kohoutku, zaradovala se slepička. Půjdeme do obory hledat semínka a o všechno, co najdeme, se spolu rozdělíme. A tak se vydali do lesa směrem k oboře a aby jim cesta vesele ubíhala, zpívali si do kroku. Kohoutek a slepička jdou si hledat zrníčka, těší se, jsou veselí, o všechno se rozdělí. Kokokokokokikiri, o všechno se rozdělí. Za malou chvíli byli v oboře. Hned začali oba hrabat nožičkama v listí a hledat své pochoutky. Kohoutek chodil sem tam, převracel listí, hrabal v hlíně, ale pořád nemohl nic najít. Za to slepička měla víc štěstí a každou chvíli volala. Kohoutku, pojď sem, už zase jsem pro nás našla semínko. A kohoutek k ní vždycky rychle přiběhl, slepička zrníčko rozpůlila a společně si pochutnali. Až po dlouhé chvíli se usmálo i na kohoutka štěstí a našel veliké, voňavé zrníčko. Ale protože byl tak trochu rozlobený, že až doteď hledal na prázdno, řekl si, co bych se slepičkou dělil, když ona pořád něco nachází. S ním si celé zrničko sám. A tak to taky udělal. Vzal ho celé do zobáčku a polknul. Jenže zrničko bylo veliké. V krku se mu vzpříčilo, kohoutek začal kuckat a nemohl zrníčko ani spolknout, ani vyplivnout. Začal bezmocně mávat křídly a převrátil se na zem nožičkama nahoru. Polekaná slepička rychle přiběhla a hned viděla, co se stalo. Vydrž, kohoutku, vydrž! Doběhnu pro trochu vody, napiješ se a zrníčko ti sklouzne do bříška. Snažila se utěšit kohoutka a běžela, co jí nožičky stačily, ke studánce. Studánko, studánko, dej trochu vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím se, bojím, že umře. Ale studánka jí odpověděla. Dám ti vodu pro tvého kohoutka, ale nejdřív mi musíš přinést očvadlený šátek. Slepička se rozeběhla do vesnice ke švadleně. Švadlenko, švadlenko, dej šátek pro studánku. Studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím se, bojím, že umře. Ale švadlena jí řekla. Ráda ti dám šátek, ale nejprve mi přines od ševce botič. Já jsem si na večer šel krásné šaty, dobrý den, ale nemám střevíce, přece nemůžu jít v teniskách na ples. Dobrý den. Dobrý den. Takže když mi donesete střevíce, tak já vám dám šátek.
Zdatí Česká republika výměny obchody, jo? Ale jde. No, protože když jsme asi šili ten knoflík, tak se ti asi taky nechtělo šimi. Nebo si chyběl? No, nechyběl, paní učitelko, on je tak jako líný trošku. Slepička tedy utíkala k ševci a prosila ho. Ševče, prosím tě, dej mi botičky pro švadlenku. Švadlenka dá šátek studánce a studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím, že umře. No, proč bych ti nedal botičky pro švadlenku, řekl švec. Dám ti je, ale musíš pro mě taky něco udělat. Dojdi za prasátkem, ať mi dá pár svých tvrdých chlupů, potřebuji si udělat nový štětec na ševcovské lepidlo. A tak slepička běžela za prasátkem. Prasátko, prasátko, dej mi prosím pár svých chlupů pro ševce. Švec dá botičky švadlence, švadlenka dá šátek studánce a studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím, že umře. Povíš, že ti dám klupy pro ševce, povídá prasátko. Ale mám žízeň, dones mi nejdřív od kravičky trochu mléka. Nešťastná slepička se rozeběhla za krávou a prosila ji. Jdeme poprosit, krabičko, co jdete poprosit? Omlíčko. Omlíčko, no, ale to já nedávám jenom tak. Ne, a pro koho chcete mlíčko? Pro sebe? Pro prasátko. A prasátko, chudáček, papá jenom tvrdý chleba, že? No tak to nemá dobré, A uměli byste si nadojit to mlíčko? Já vás vyzkouším. Paní učitelka vybere první dvě děti. Dvě. Jo, už to nám teče, už nám to teče do toho. Výborně, stačí, neutrhni mi to. Au, toto bolí, Když moc stáháš. Jo, do žbanečku, ano. Jo, a kdo další si to zkusí? Pojď. Taky si výborně. A další. O, dobré, ale ty mačkaš celé vemínko, ty mi ho utrhneš. Kravičko, dej mi trochu mlíčka pro prasátko. Prasátko dá chlupy ševci, švec dá botičky švadlence, švadlenka dá šátek studánce a studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím, že umře. To víš, že ti dám mléko pro prasátko, řekla kráva. Ale nejdřív mi přines z louky trochu voňavé travičky. Slepičce nezbývalo, než běžet na louku a poprosit ji. Louko, prosím tě, dej mi trochu voňavé travičky pro krávu. Kravička dá mléko prasátku, prasátko dá chlupy ševci, švec dá botičky švadlence, švadlenka dá šátek studánce a studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím, že umře. A louka řekla, dám ti trávu pro kravičku, ale předtím mi musíš vyprosit z nebe trochu deště. Jsem celá povadla. A tak se slepička obrátila k nebi a volala. Nebe, nebíčko, dej prosím trochu deště louce. Louka dá trávu kravičce, kravička dá mléko prasátku, prasátko dá chlupy ševci, švec dá botičky švadlence, švadlenka dá šátek studánce a studánka dá vody mému kohoutkovi. Leží tam v oboře, nožky má nahoře, bojím, že umře. A nebe se slitovalo. Poslalo mrak, ze kterého začalo nad loukou hustě pršet. Louka dala krávě travičku, kráva mléko pro prasátko,
prasátko chlupy pro ševce, švec poslal botičky švadlence, ta dala šátek studánce a studánka dala vodu pro kohoutka. Slepička vzala pár kapek do zobáčku a pospíchala za kohoutkem. A jakmile mu vodu ze zobáčku vpustila do krku, zrníčko sklouzlo dolů. Kohoutek skočil na nožky, zatřepal křídly a radostně zakokrhal. Celý šťastný děkoval slepičce, že ho zachránila a omlouval se za to, co provedl. A od té doby už nikdy nebyl lakomý a se svojí slepičkou se vždycky o všechno spravedlivě rozdělil. Kohoutek mám kohoutku na písek. Nedívejte se, kohoutkovi už je lépe, děti. Yeah.